17 hodin, 24 minut. To je stále na prvním závodě. A dokáže mluvit o silných strojích. Plně Jindrová sleduje mistrovství České republiky v trackriálu v Milovicích na Nymbursku a slyšet jí může tak také v koktejlu, který dnes moderuje. Teď už nevím a je to jasný. Já jsem říkal. Thank you.
hezký závěr. Thank you.
právě ryby. Asi ještě jedno.